Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska na vás čeká další zhrnutí superhrdinských novinek, tentokrát za měsíc srpen, kam jsem přidal jako nějaký věci ze začátku září. Je to celkem 8 komiksů, kde máme tradičně DC komiksový komplet, Hawkman a Superman Batman trízeň. Mám tady 3 kousky ze znovuzrození, kde je Aquaman, kde je Detective Comics a Liga spravedlnosti a potom 3 Marvelovky. Poslední díl Deadpoola, poslední díl Aaronova Doktora Strange a první díl Hydra Kapitána Ameriky. No a aby toho nebylo málo, tak se ještě kouknem tady na tuhletu zvláštní věc, takovou jakoby knížku plnou zajímavostí o Marvelu, jménem Marvel absolutně všechno, co potřebujete vědět. Takže si řekneme, jestli to je clickbait nebo ne, jestli to je knížka určená pro děti, nebo jestli má co nabídnout i komiksákovi. Tak, pro ty, kteří jsou tady náhodou noví, tak v tomhletom formátu právě jako velmi stručně projíždím superhrdinský komiksy. U každého vám řeknu, o čem to je, jako tak jako minimálně, aby tam nebyly spoilery, a dám tomu jakýž takýž verdikt. Buď palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takový jako rozpačitý krčení rameny, jakože to bylo OK. Tak začneme Marvelem a začneme Doktorem Strangem, 4. díl, který se jmenuje Mr. Misery. A je to zároveň finále ranu Jasona Aarona, který se s touhletou postavou loučí, předává štafetu jinému scenaristovi a tak potřebuje uzavřít všechny svoje příběhové linky. A je to fajn, pokud vás bavili předchozí díly, bude vás bavit i tohle. Líbí se mi na tom, že ty 4 díly prostě opravdu tvoří nějaký příběhový celek, který má jasný začátek, jasný konec, celým tím ranem se táhá linie s tím Mr. Miserym, line se tam vztah Doktora Strange a Selmy, který se jako neustále vyvíjí a který je zakončený moc pěkně. A když čtete tady toho Doktora Strange, tak opravdu máte pocit, že čtete jako trošku zase ten jiný aspekt Marvelovského vesmíru. Jo, tady se problémy neřeší tím, že by Strange dal někomu podržce, když samozřejmě, když tam jako má tu svoji velkou bitevní sekeru, ale je to plný kouzel, je to plný vymítacích rituálů, je to plný artefaktů a je to plný divnosti. Jo, tady Aaron opravdu jako dokazuje nebo podtrhuje to, že to je Doktor Strange, doktor divný, a ta divnost na vás srší z každé stránky. Když oni prchají tím Sanctem Sanctorem před Mistrem Miserym, tak tam narazíte na Strangeovu kuchyň, zjistíte, co musí jako nejvyšší čaroděj každý den jíst. Je tam místnost plná stromů a ještě to podtrhuje Chris Bachalo s tou takovou jako neučesanou a chaotickou kresbou, kde se odevšad jako vlnou chapadla ten Mr. Misery jako se rozpíná, vystřeluje takový jako slizovitý šlahouny temnoty a baví mě to. Je to dobře napsaný a říkám, ví, co chce Aaron jako sdělit a nemlátí prázdnou slámu. Takhle to velkolepé finále tvoří vlastně jenom první půlku té knížky. Tady stojí za vypíchnutí sešit, který dělá Fraser Irving, který je takový jako houbičkovej. Místo mě připomínal jako Steve'a Ditka, nebo měl jsem z něho takový ten LSD dojem, ale zatímco Ditko sázel nebo na takový ty jako velký magický paprsky a velkolepý halucinogenní scény, tak Irving to koncipuje jako konverzačku, ty jeho postavy jsou spíš takový jako realističtější, ale je to celý v naprosto jasných barvách, kde převládá jako fialová modrá a do toho tam jako probleskují světýlka, občas se tam táhne nějaký to chapadlo a je to spíš takový jako klidnější díl, kde Strange hledá pomoc u magických spojenců. A fakt jako to budí perfektně ten dojem té divnosti a navodí vás to na tu atmosféru a na ten velkolepý boj, který později jako přijde. No a pak už nastupuje tradičně Bachalo, a jak jsem říkal, ten zase sází jako na velkolepý chaos a na hromadu jako věcí, které se na těch panelech dějou. Následuje poslední sešit téhle série, která je soustředěný na tu knihovnici Zelmu, která doktoru Strangeovi celou dobu pomáhala, a potom je tady jeden jako speciál, kde se mihne Clea, velká láska Doktora Strange, s kterou se jako pravidelně rozchází a zase schází. A hold, jako nebyl by to run Strange, aby se tam Clea aspoň jednou nemihla. Jediné, co mě na tomhle trošku vadí, je, že když v těch prvních dvou knížkách jako Aaron velkolepě odpravil magii a řekl, hele, Doktor Strange se bude muset spolíhat na něco jiného, tak v té 4 už je magie zase jako skoro zpátky, už se tady kouzlí, i když jako ještě to není na 100%, tak už se tady kouzlí a hold mu to jako moc nevydrželo. Ale jinak je Strange za mě kvalitka, říkám, pokud vás bavili předchozí knížky, tohle jako drží tu vysoce nastavenou laťku a je to fakt komiks plný magie a plný té divnosti, takže za mě palec nahoru. Přejdu na Deadpoola. Poslední díl 2 Gary Duggan, Brian Posehn.
Není to ale poslední díl Deadpoola, není to vlastně ani jako finále tohoto příběhu, protože on jako regulárně pokračuje. Jo, Posend odpadne, zůstává u toho jenom Dagen a ten to píše jako dalších, já nevím, 10 knížek nebo a tam teprve dojde k tomu finále. Navazujeme tady na minulý díl, kdy se z Deadpoola stal Zenpool, viděl, jak by mohl jeho život vypadat, kdyby bylo všechno krásný a sluníčkový a teďka je samozřejmě v té své šedé, hnusné realitě, kde je z něho zase nájemný žoldák a chudák vůbec neví, jak se s tím jako vypořádat. Na jednu stranu má manželství s Šiklou, která chce, aby byl drsňák, aby byl parchant a aby byl krutej a nemilosrdnej. Na druhé straně je tady jeho dcera, Prestnová a takovej ten rodinný život. No a perfektní věc, Deadpool se zachová jako Deadpool a místo toho, aby se k problému postavil čelem a nějaké začal řešit, tak před něma uteče. Skočí po první nabídce, která se objeví, odjede na Blízký východ, stane se žoldákem Roxnu a začne jakoby dělat špinavou práci. No a to se tak nějak jako děje skoro celou knížku a potom přijde finální sešit Deadpool 250, kde to tak nějak jako záhadně namixovali, aby jim finále vyšlo na jubilejní číslo. A tam se vrací teroristická skupina Ultimátum a je tady velká mlátička. A já jako úplně nevím, jak to hodnotit. Deadpoola, nebo na téhle sérii Garyho Dagna se mně strašně líbí ten psychologický vývoj toho Deadpoola. Jo, jak směřuje od toho nahláškovaného žoldáka, který nic neřeší a v první knižce jako zabíjí prezidenty a je to celý haha hihi, až do takové té deprese a pak do takového toho přijímání toho jiného stylu života, jo, což hodně ovlivní ta jeho dcera Ellie, která se tam objeví. No a ten poslední sešit, ta poslední knížka, já to tady scénaristům úplně nežeru. Jo, když jsem to dočetl, tak jsem tak jako krčil rameny, říkal jsem si, co to má být, ty myšlenkový pochody tady kolikrát nedávají smysl, a ten Deadpool jako se chová nějak, aby v zápětí udělal jednu věc, která jde úplně proti tomu a úplně to nedokážu, nebo si to nedokážu to omluvit tím, že je přece Deadpool magor a že dělá náhodné věci. Tohle jako fakt není Deadpool, tady ten Deadpool má nějaký konzistentní charakter a nějak se s ním pracoval a tady se to scénaristům trošku rozpadá. Jo, jako když nad tím přemýšlím, tak si tam dokážu najít to, nebo si to dokážu odůvodnit, proč se to děje, jak se to děje. Nemůžu vám to tady vysvětlit, protože bych spoiloval, ale to je vysvětlení v mé hlavě a přidávám tomu, co tam čtu nějaký jako dějový berličky. Jo, podle mě to tady není úplně uspokojivě završený a úplně tu lineu scénaristi nezvládli. To je taky jako první palec dolů. Druhý palec dolů jsou vtipy, který mě tady vůbec nesedly. Jakože Deadpool je přece jenom jako furt z hlavní části komedie, furt to stojí na hláškách a ty jsou tady takový jako divný, laciný, furt Deadpool říká, jak někomu něco narve do zadku a jsou to takový jako vtipy na vzhled. A nějak jsem se tady jako by nechytal, přišlo mně, že scénaristům dochází šťáva. No a potom je tady poslední aspekt toho Deadpoola a to je smrt. Určitě jste to zaznamenali v marketingové kampani krváků, ostatně nejen krváků, byl na tom založený i velký marketing Marvelu v době vycházelo. V téhle knížce Deadpool zemře. Pokud čekáte epickou smrt, pokud čekáte opravdu velký zakončení, tak budete zklamaní. Ta smrt je vyloženě trapná. Jo, vůbec do toho nejděte s tím, že tady Deadpool prostě umře, protože vás to akorát naštve. Kresba je úplně v pohodě, sice se tady střídá víc kreslířů, který mají svůj styl, ale drží takovou tu šablonu toho amerického mainstreamu, je to přehledný, víte, co se děje, akce jako splňuje takovou tu zábavnou brutalitu, byť té vizuální komiky tady úplně tolik není, jo? Za což nemůžou kreslíři, za což můžou scenaristi, jako třeba občas je tady týpek s prostřelenou hlavou, tak to jako vypadá vtipně, ale to jsou spíš scény, které bych čekal třeba od Loba, než u Deadpoola. Jo, jako nadávám na to, ale jinak je to relativně v pohodě komiks, říkám, nějaký ten psychologický vývoj tady je, ale není úplně dobře udělaný. Mohlo to být něco jako mnohem, mnohem víc a mohlo to být opravdu finále s velkým F. No, takhle je to takové jako krčení rameny. Tak, a poslední Marvelovka, Steve Rogers, Captain America, Hail Hydra. Vůbec nevím, co popadlo BBR, že se rozhodl, že to tady vydá, ale máme tu velmi, velmi kontroverzní sérii Kapitána Ameriky od Nicka Spencera a komiksovou sérii, kde Cap začne dělat Hail Hydra.
Určitě vás tenhle ten obrázek jako zasáhnu. V době, kdy to vycházelo, tak obletěl internetem, stal se memečko a naštval hromadu jako komiksových fanoušků. Ať tady spoiluju co nejmíň, tak prostě záporáci, co si udělali, a Steve Rogers si teďka myslí, že celý život byl agentem Hydry. A představuje se nám tady vlastně úplně nový origin Kapitána Ameriky, jeho nový upravený vzpomínky a jeho zákulisní hra, kde jako furt to táhne s Avengers, furt to táhne s Shieldem, furt to jako má velmi dobré vztyky s americkou vládou, ale ve skutečnosti tam je ta zákulisní hra pro tu Hydru a pro nějaký jako větší dobro, větší jeho dobro. Jo, chci tady spoilovat co nejméně. Pokud jako slyšíte Kapitán Amerika je agent Hydry, chytáte se za hlavu, říkáte si, je to příšerný, tu postavu mi tím Marvel úplně zprasil, chápu, není to nic pro vás. Pokud jste ale otevření jako novým nápadům a jak pracovat se zaběhnutýma postavama, tak to rozhodně vyzkoušejte, protože Hail Hydra je velmi solidní politický thriller. Je tady sem tam nějaký to superhrdinský mlácení, ale mnohem víc je to... je to právě jako politický komiks, kdy Spencer to píše jako hodně protitrampovsky, nebo nehodně protitrampovsky, ale jde to v tom vidět. Třeba v prvním sešitě už se řeší jako uprchlická krize a takhle, ale není to tam násilně. Jo, to je dobrý si uvědomit, i když to má ty politické přesahy. Není to jako třeba v Green Arrowovi, kde máme karikaturu Trump-Hitlera, ale tady to jsou fakt jako témata, s kterýma pracuje tam Red Skull a Baron Zemo a dává to prostě perfektní smysl. Jo, Spencer tady řeší, jak to, že se jako z obyčejných lidí stávají krajní pravičáci. Zuří tady taková občanská válka v Hydře mezi právě Red Skullem a Baronem Zemem o tom, kam, jak by ta organizace měla vypadat, k čemu by měla směřovat, kdy právě Skull ji táhne víc k rasismu, zatímco Zemo s ní chce spíš takový ten velkolepej fašistický řád, jakým bývala dřív. A je to dobrý, mě to jako takhle baví číst, jenom ho jako trávíte strašně moc času tím, že čtete vlastně vzpomínky a upravený origin Steve'a Rogerse, což ve výsledku k ničemu moc nebude, jo? Protože ta postava po čase zase zmizí ze scény. Takže zhruba půlku komiksu čtete něco, co už vlastně dneska neplatí, ale je to důležité pro to, abyste chápali to, jak se ten Steve chová. Jo? Vy tam vidíte, že se něco stane v minulosti a to, ta událost té minulosti pak ovlivňuje to jeho rozhodování v přítomnosti. Pokud jako odlítnete od toho, že to je prostě část Marvelu a že to někdy skončí a budete se na to brát jako na uzavřený run Nicka Spencera, tak to funguje velmi dobře a ten komiks by vám jako doporučuju. Co mu podráží nohy, jsou poslední sešity, který zabředávají do druhé občanské války. No a to je průšvih, protože druhá občanská válka je jednak příšerná, ale jednak česky nevyšla. Jako díky bohu, ale díky tomu, že nevyšla, tak vy úplně nepochopíte, co ten Steve Rogers dělá. Jo, tady ten hlavní konflikt není úplně vysvětlený, ty věci tam jsou jako jenom velmi naťuknutý, dořešují se v té hlavní sérii a ten Steve Rogers je v té válce jako takový manipulátor. Jo, tam proti sobě jde Iron Man a Carol Danversová, to jsou ty dvě hlavní strany a jako Steve tak jako stojí v pozadí a lije jako volej do ohně jedné strany, druhé strany a sleduje tam vlastní cíle, což je super, jo, je to jako skvělej tie-in a dává té občanské válce nový rozměr, jenže pokud vy nevíte, co se tam děje, tak třeba stránka, kde Bruce Banner obdrží balíček a tak vy nechápete, proč to tak je, protože jste nečetli tu občanskou válku, že jo. Jo, tohle jsou skvělý doplňky, ale bez toho hlavního trošku drhnou. To jsou první sešity té občanské války, pak je tady poslední a ten se přiznám, že už jsem úplně nepochopil. Ten Steve Rogers se tam chová nějak, manipuluje tam s někým a pak ta knížka vlastně skončí takovou velkou jednostránkou a tu jsem úplně nepochopil. Tam jako netuším, co mi tím chtěl Spencer říct a neviděl jsem v těch jako jeho manipulacích smysl. Ale je to jenom poslední sešit, jinak ta knížka fakt šlape skvěle a je to dobrý thriller a je to za mě jako dobrý politický přesah. Kresba je tady skvělá a moc se mi líbí i flashbacky, které jsou celý dělaný v také jako šedé barvě. Klíčové prvky jsou v červené. Vytváří to výtečný kontrasty, i když je třeba červená jenom páska na klobouku
jako jedné z hlavních záporaček, tak to stačí. Mně se to připomíná právě Millerovo Sin City, že jo, kde byly třeba barevný jenom oči nebo šaty hlavní femme fatale, tak tady to funguje na podobných principech a je to skvělý. Takže jako Hail Hydra, pokud nejste konzervy a jste ochotní připustit, že jako kapitán symbol jako ultimátní americký svobody je najednou agentem Hydry, tak proč ne? A za mě palec nahoru. Když se dívám na tu knížku tak jak stojí, a ne v kontextu celého Marvelu. No, jdeme na DC komiksový komplety, který se bohužel jako nelepší. První věc, Hawkman. Poslední, nekonečný let. Palec nahoru za to, že konečně dostaneme nějakou méně známou DCčkovskou postavu. Protože Hawkmana, i když čtu jako DC komiksy hodně, hodně, tak ho prakticky neznám. Vím, že bývá v nějakých týmovkách, vím, že to je mimozemšťan, vím, že jako mlátí tím svým palcátem, ale to je tak všechno. No a tady jako zjistíte, že ta jeho minulost je vlastně docela komplikovaná a Geoff Johns, který k tomu přichází, tak má docela jako těžkou práci. Protože těch Hawkmanů bylo několik a vlastně celý to stojí na tom, že kdysi ve starověkém Egyptě princ a nějaká holka našli havarovanou mimozemskou loď, dostali nějaký schopnosti a vždycky jako když umřou, tak se reinkarnují, mají ty Hawk schopnosti a vždycky jako se spolu k sobě najdou cestu, milují se, bojují proti zlu, pak zase umřou a znovu zrodí se, bla, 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 bla. No a tady, když to začíná, tak jako Jones musí pracovat s těma předchozíma sériema, kdy ta ženská si nic nepamatuje z těch předchozích životů a toho Hawkmana nemiluje. Zatímco on pořád jako doufá v nějakou tu predestinaci, furt by s ní chtěl chodit a bojovat proti tomu zlu, jak to dělal jako celý život. Takže to mezi nima tak jako štengruje, ty vztahy jsou napjatý a vám bude docela trvat, než se v tom chytnete, protože ten origin je fakt jako hroznej. Za mě teda hrozná blbost, ale chápu, pracujeme s Golden Age postavou a jednak je to takový zvláštní. Jinak je to velmi za mě nezajímavá supernická věc, nebo je zajímavá z toho hlediska, že se oni třeba pátrají po nějakém kouzelném artefaktu a dostanou se do světa jakoby indických bohů, indického panteonu, což v komiksech jako moc často nebývá, ale ničím mě to asi úplně nezaujalo. Jo, jako je to Jones, který má perfektní znalosti v DC vesmíru a na to, že to je prostě první díl méně, nebo první knížka o méně známé postavě, tak ji nějak jako moc nepředstavuje a hrne na vás jeho tradiční padouchy a hrne na vás jiný dějový linky, hrne na vás prostě hromadu postav, tam někdy v druhém sešitě už je asi 6 nebo 7 postav, do toho vy se snažíte zorientovat v těch hlavních hrdinech a všichni mě byli úplně ukradení. Jo, je super, že se tady objeví, já nevím, zmodernizovaný 3 jeho hlavní záporáci, ale když jako všichni působí naprosto šablonovitě a tuctovitě, tak je mě to úplně jedno. Pak je tady druhý příběh, kde se objeví Green Arrow a místní boháči umírají díky zásahům šípy a oni se musí dát týmovku a musí to vyšetřit, tak to už je trošku lepší, tam už jako se odstřihneme od toho balastu na začátku a už se soustředíme tady na tu, jednak na superhrdinskou akci a jednak jenom na ty klíčové postavy, tam to šlape líp, ale furt mě jako Jones ničím nezískal. Takže Hawkman, i když jako jsem konečně poznal novou postavu, tak nebavilo mě to vůbec. A pak je tady Superman Batman Drízeň a to má taky jako problém. Je to týmovka Batmana a Supermana, která, nebo takhle, autor jde cestou nejmenšího zla. Autor je Alan Burnett, který jinak jako dělal scénáře k animovaným seriálům. No a možná jako to odpovídá zápletce pro děti. Je to příběh, který se točí kolem vlastně čtvrtého světa Jacka Kirbyho, respektive máme tady Darkseida a máme tady nějaký ty postavy z nových bohů. Unesou Supermana, vymijou mu paměť, se Supermana se stane jejich loutka a Batman vyráží na nějakou tu jako mimozemskou planetu a snaží se ho zachránit. A to je celý. Jo, říkám, je to cesta nejmenšího zla, je to šablonka, kterou jste viděli už xkrát a Burnett nenabízí vůbec nic novýho. Jo, jako ta zápletka, která v tom komiksu je, tak je úplně v pohodě, já ji takhle jako nemám moc co vytknout, protože tam je nějaký příběhový oblouk, je tam nějaký drámo, je tam záporák, který má nějaký plán a má logickou motivaci, ale je to všechno
jako je to zoufale málo. A je to všechno, co už jsem xkrát viděl a není tam vůbec nic originálního. Nebo je tam jedna scéna, která mi přišla hezky graficky zpracovaná, to když se jakoby Superman v uvozovkách vrací v čase, tak tam se objevují střípky z těch jako předchozích komiksů až do jako prvního čísla Action komiksu. Tak to byl moc pěkný nápad, ale jinak jako se tam něco nakousne, ale jako by se scenarista bál to někam jako dál rozvinout. Jo, třeba Batman tam potká jednu tu bohyni, ona má schopnost, že v něm vyvolá hroznou lásku a jako začnou se navzájem milovat. Že jo, a máme Batmana, vlastně hrdinu, který vždycky jedná na základě přísné logiky, racionality a najednou dává jako průraz svým emocím. Jo, najednou se chová úplně jinak, než ho známe. Což je za mě jako dobrý nápad a můžeme z toho vymáčknout skvělou zápletku. Scénarista nám tady může krásně ukázat, proč by byl tenhle typ chování pro Batmana špatný. Jo, kdyby způsobil nějakou katastrofu, nebo naopak, může ukázat, proč by byl dobrý, ale jakou oběť Batman každý den přináší, když se toho vzdává, aby bojoval proti zločinu. Ale ne, tady je to velmi rychle odmázlý ze scény a nijak zajímavě jistě s tím nepracuje. A to je vlastně zhrnutí celého toho komiksu. Jo, tam je spousta možností, která se dá rozvinout, aby z toho vzniklo něco zajímavého. Ale ve výsledku je to jenom jako tuctová věc. Jo, je to OK tuctová věc, pokud začínáte s komiksama, tohle bych vám jako asi klidně doporučil, protože ten příběh funguje, ale pokud jako čtete Superáky už dlouho, tak opravdu jako nemá čím zaujmout. O kresbu se tady postaral Dustin Nguyen, toho můžete znát jako kreslíře třeba Descendra, který ho dělá s Jeffem Lemirem, ale tady mi jeho kresba moc nesedla a ty DCčkovský postavy mu místy moc nejdou. Jako když to zabírá z dálky, tak třeba Darkseid tam vypadá jako hydrant v jedné scéně a na začátku je tam takový ještěří mutant, já jsem si myslel, že to je nějaký jako mimozemský poskok, pak až jsem po několika stránkách zjistil, že tohle má být vlastně Killer Croc, ale vypadá nějak jako zvláštně. A to jeho pojetí těch postav prostě nesedlo. Ne, že by to bylo nepřehledný, ale jako ty designy jsou takový divný a úplně mě jako k takovému tomu čistému mainstreamu, k Supermanovi, Batmanovi prostě nesedí a sedla by mu spíš nějaká jako asi minimalističtější série, která nestojí na tak velké superhrdinské akci. No a podobný problémy jako trýzeň, které... Ne, nedává mi palec dolů. Je to takové, je to napůl cesty mezi krčením rameny a palcem dolů. Protože to není úplně průser, ten říkám, ten příběh funguje, ale ničím neoslní. No. Takže je to takový... No a dá se říct, že i stejný problémy má tenhle komiks Liga spravedlnosti Nekonečno, kterou píše Brian Hitch. Je to poslední knížka, kterou Hitch píše. Řekl bych, že z těch jeho 4 asi nejlepší, což jako nebylo nic těžkého, ta laťka byla fakt hodně nízko. A tohle jako taky není úplně žádná sláva. Jelikož Hitch končí, tak se nepouští do žádného velkého příběhu a tak jako přešlapuje na místě a dělá fillery. Tady jsou prakticky jednosešitový příběhy, kde vždycky někam Liga jde a proti něčemu bojuje. A nesnaží se absolutně o nějakou jako přidanou hodnotu. Já vždycky říkám, že aby na mě týmovka fungovala, musí jako stát na postavách. Já týmovku čtu proto, že chci sledovat vztahy mezi nima a chci sledovat nějaký ty jejich jako životy a ne to, že se Liga sejde a namlátí nějakému robotovi, protože takových příběhů je milion. No a to Hitch vůbec nedělá, je tady jeden sešit kolem Jessica Cruz, té Green Lanternky, která jako furt zápolí s tím, že je jako nováček a že jí ta stará garda typu Wonder Woman nebo Batman úplně nepřijímají a má takový jako komplexy méněcennosti, jako má nízkou sebedůvěru a tak s tím jako bojuje, tak ten je docela hezký. A ten jediný má nějakou práci s postavou, ale jinak je to relativně průměr, jo. Třeba první příběh zní hodně slibně, tady se Flash dostane do časové smyčky, jako třeba na hromnice o den více, nebo o Unity Skill, a vždycky tam narazí na záporáka, který zabije Jessica Cruz. Jo, a on tomu nikdy nedokáže zabránit a vrátí ho to o nějakou dobu zpátky a zase znovu. No a Flash postupně vyšetřuje, co se vlastně děje, kdo je ten záporák zač, protože ho nezná, a přichází tomu na kloub. To je fajn, ale podkopává si to Hitch sám, protože ta časová linka, nebo ty pravidla té časové smyčky nejsou vůbec žádný. Jo, ten Flash se nikdy nevrací do toho stejného bodu, jako třeba v All Unity Skill, aby věděl, dobře, tady u snídaně potkám tu ženskou, s tou, když si promluvím tím a tím způsobem, tak se stane to, ale
on vždycky skočí do nějakého jako bodu v čase, kde se přesně stane ta klíčová událost, kterou Hitch potřebuje pro to, aby pohl scénářem, protože má jenom dva sešity a nemá místo. A do tomu příběhu hodně podráží nohy, protože má tady časovou smyčku, ale ohýbá si ty pravidla tak, aby to vyhovovalo jeho příběhu, a to je za mě špatně. No a pak tady jsou jako takový klasický příběhy, jo, Jessica Cruz, protože je nová, tak si musí projít tím, že její akce můžou i ohrozit nějaký jako nevinný lidi, a pak je tady velmi divný příběh se záporákem z kosmu, úplně jako nejtrapnější zápletka, na zem dopadne magický shooter, z magického shooteru se stane záporák a musí s ním Liga bojovat, to bylo strašný. A nevím, jako sami o sobě ty příběhy jsou takový jako krčení rameny, je to fakt jako průměr, který vás absolutně nemá tu žádnou přidanou hodnotu. Kdyby to byly příběhy, které se objeví na konci booku za nějakým jako dlouhým příběhem, tak jsem jako úplně v pohodě s tím, ale takhle tvoří celou knížku, která je vlastně o ničem. Jo, ty příběhy nemají žádnou ústřední linku, ty příběhy nemají žádnou návaznost, jediná postava, s kterou se tady nějak pracuje, je ta Jessica Cruz a nevím, palec dolů. Jo, ta knížka prostě nefunguje dohromady. A je dobře, že je Hitch pryč a snad to bude od pětky lepší. Což pokud to bude, myslím si, že tomu jako nejde, aby to bylo moc horší. Tak. Potom tu máme Batmana Detective Comics od Jamesa Tynionna IV., což je dlouhodobě má oblíbená série ze znovu zrození. Čtvrtý díl Deus Ex Machina. Ten taky se jako nemůžu říct, že by byl úplně nějak jako skvělý a úžasný. Nápad za mě super. Do týmu se minule přidal Azrael. Každá ta knížka se vždycky soustředí na nějakou postavu, tak tentokrát je ve světle reflektorů on a ten jeho řád svatého Dimase, kde se k moci dostala určitá skupinka fanatiků a řekla si, hele, jako my vždycky jako věnujeme hromadu zdrojů a času na to, že si vypěstujeme ultimátního vojáka. Jo, a pracujeme s jeho psychikou, musíme ho nějak lámat, musíme ho trénovat. S tím je strašně moc práce a je tam vždycky jako prostor pro lidskou chybu. Co kdyby jsme si udělali robota a udělali jako vytvořili svého božího vojáka jako stroj. No a vytvoří chlapka s mečem, který to tam začne kidlit a který ohrožuje jako celý Gotham. Za mě je fajn, super nápad, můžeme si tady hrát s tématem víry, může tam být hezký střed toho Azraela, který z toho řádu tak nějak vypadl tady s tím novým robotem. Jako nějaký ty myšlenky tam jsou, ale ta realizace za mě dost skřípe. Tynionovi jako by se moc nechtělo přemýšlet, nebo jako by se bál, že jako nějak výrazně jít do téma víry, protože v Americe přece jenom křesťanství je furt hodně silný, tak to řeší spíš na poli akce. Jo, že tady máme velkýho chlápka s mečem a na něho furt někdo útočí a robot nahekuje jiní roboty a ty proti ním bojujou a pak jako s Azraelovou myslí uděláme něco. A takový jako krásný prostor pro jako ideový střed a není skoro využitý. Jo? Jako v závěru je tady pak nějaké velké odhalení o tom Azraelovi a o tom robotovi, ale přichází vlastně bez ničeho a přichází v takové chvíli, kde už mě to vlastně bylo jedno. A i kdyby mi Tynion řekl, hele, roboty ve skutečnosti malé roztomilé koťátko a zabíjí lidi, protože se chce dostat ke svému červenému klubíčku, tak to má pro mě úplně jako stejnou váhu, jako mělo tady to odhalení. Jo, v té chvíli už jsem byl tím komiksem relativně znuděný, protože se to jenom mlátí a ta slibná premisa se mu tady docela rozpadá. Jako práce s Azraelem je docela hezká, nebo v první půlce je docela hezká, pak se ta postava relativně jako psychicky hroutí. Ostatní postavy tady spíš dělají křoví a co je na tom komiksu paradoxně nejlepší, tak je to poslední sešit, který se nám točí kolem spoiler, která z té Batmanovy detektivní party jako odešla v minulých dílech, že jo, a jede si na vlastní pěst, jede si za tím svým jako cílem, který si stanovila, že splní. A vidíte tam její perfektní myšlenkový pochody a i když jako v nich jde vidět nějaká jako, nebo s nima nemusíte souhlasit, tak jsou perfektně konzistentní s tou postavou a dávají smysl, aby tam jako chápete tu motivaci. Tohle se mi líbilo a tohle je pro mě taková jiskřička naděje, že by to dál mohlo být dobrý a že jako tu spoiler, ten Tynion někam vede a že to celý pak jako hezky nějak jako vyvrcholí a ten ideový střed tam bude. Ale v náboženském příběhu jako bohužel. Kresba, opět v pohodě. Střídají se tady čtyři kreslíři, jsou tady jako hodně
hodně dvou stránky, jsou tady velké akční scény, ty fungují, ale já už jsem jako ve fázi, kde chci fakt jako po superhrdinském komiksu hlavně ten kvalitní příběh. A když čtu blbost, byť sebelíp nakreslenou, tak mě to jako nebaví. A hod, tady v tomhle měsíci, já jsem teďka četl ty superhrdinský komiksy během asi posledních týdne dvou, a fakt jako číst jeden průměr za druhým není úplně dobrý, no. Takže Deus Ex Machina, krčení rameny, není to jako úplně průser, ale je to nudná mlátička bez větší přidané hodnoty. Jo, a na to, jak jsem se radoval z Detektiv Comicsu, že ty první díly byly super a pracovali fakt jako se skvělýma tématama a stáli na postavách, tak tohle se z toho trošku jako ztrácí. No a na závěr, jako poslední komiks, tady mám Aquamena, Korunu Atlantidy, Dana Abneta a hurá, tohle se povedlo. Aquaman je furt dobrý a furt je hlavně hrozně tlustej. Jo, za 3 kila vy tady dostanete zase nějakých 9 komiksových sešitů, což je paráda, já tady vlastně držím třetí knížku, když na to koukánu, tak obsahuje sešity 16 až 24. Jo, za 3 knížky jsme u sešitu 24, kde jako běžně jsou série po čtyřech knížkách. Jo, když kouknu na tu Ligu spravedlnosti, tak ta vlastně dochází čtvrtou knížkou k 25. Takže Aquaman je fakt jako vždycky pořádná porce čtení za málo peněz a líbí se mně, že drží jednotnou linii. Jo, na rozdíl od Ligy spravedlnosti a na rozdíl od toho Detektiv komiksu, kde jsou vždycky jako nárazově nějaký případy, které ty postavy řeší, tak tady celých 26 sešitů sledujeme linii Aquamena, který je králem Atlantidy a snaží se udržet nějaký jako dobrý diplomatický vztahy s Amerikou. Jsou tady 3 kratší příběhy, což je novinka, většinou tam byl jako jeden dlouhej, tak tady jsou 3 kratší a v každém sledujeme to trošku z jiné perspektivy. První příběh se odehrává na souši, Aquaman je tady jako velvyslanec Atlantidy a má proslov OSN, samozřejmě se to zkomplikuje, objeví se tam bojový robot, je to docela jako zajímavý to, jak se ten konflikt vyřeší, jde vidět, že Aquaman na tom... A furt tady jako Abnett pracuje s tím, že Aquaman je hlava státu a jeho kroky musí jako zohledňovat celou Atlantidu, musí zohledňovat tady tu rovinu a nikdy na to nezapomíná. To je jako parádní. Takže je tady nějaký příběh s robotem, potom skočíme do příběhu, kdy Aquaman se skupinou majňáků vyráží na základnu řešit případ mrtvé vody. A tady je problém, že to odkazuje na starší Abnettův příběh, který vyšel v rámci Nové 52, takže český čtenář úplně neví, na co se to odkazuje, ale myslím si, že to ničemu nebude vadit. Je to prostě mořská základna, nebo prostě základná, výzkumná a útočí tam jako mořský potvory, který jsou vražední a místo to právě... Nebo myslím, že se tady Abnett snaží udělat takovou jako hororovou atmosféru a stavit příběh ve stylu třeba Vetřelce, jo, kdy máme základnu, úzký chodby a odevšad na vás může vyskočit krvežíznivá jako příšera, dělat z toho takový jako survival horror, což ze začátku funguje. Později jako tam Aquaman odhaluje zdroj tady té... Zdroj těch příšer a nějaký jako přesah, to už mě moc nesedělo. To mně přišlo, že to tam dává jenom proto, aby mohl v závěru podtrhnout jednu věc a říct, hele Aquamene, ty děláš teďka toto a ty. Příšery mi přišly takový jako obšlehlý od Snyderova vejku, ale není to špatný. No a vrchol tady té knížky přichází v posledních 2 sešitech, kdy se Aquaman vrací do Atlantidy a teďka čelí tomu, co udělal z pohledu Atlantianů. Jo, a tam je to výborný, tam je ta tradiční společnost, která je skeptická k tomu jako suchozemskému světu, že tam jsou ty krásné 2 linie, suchozemský svět je skeptický vůči Atlantianům, Atlantiani nevěří jemu, on to tak jako musí neustále balancovat, hraje, je tady porce akce, porce politiky a ten příběh zase někam směřuje a zase ho někam posune. Takže tohle mě furt baví, když třeba ten příběh s tou mrtvou vodou je takový, OK, tak jako celé to furt funguje, říkám a oceňuju strašně to, že to má jako nějak rozplánovaný a že se to furt jako vyvíjí a ta postava se někam posunuje, což je za mě hrozně důležitý. Má to konzistentní charakter, jak Aquamena, tak Meru, tak Atlantiany, Suchozemci si tady úplně nemají žádnou jako zatím jasnou postavu, která by je zastupovala, ale je to fajn. Je tady taky jako hrozně moc kreslířů, ale už mi přijde, že se drží jednotný styl, už to není tak, že by jako Aquaman v jednom sešitu vypadal jako takový jako playboy a v druhém jako realisticky a v třetím spíš komiksově, tady už se ten styl sjednocuje, takže tohle palec nahoru. A dáme na poslední dnešní kousek a to je knížka Marvel, absolutně všechno, co potřebujete vědět, kterou tady vydal C-Press.
Je podle mě cílená hlavně na lidi, kteří komiksy úplně nečtou, nebo je čtou tak nějak jako sporadicky a chtěli by vědět o těch postavách víc. A celkově si myslím, že by to mohlo bavit všechny, kteří třeba koukají, já nevím, na videa od Supertrendyho nebo na Medojeda, mají rádi takový ty náhodný fakta o hrdinech, mají rádi takový ty top 5 žebříčky, protože tohle vlastně je knížka úplně náhodných faktů o postavách. Má to něco přes 200 stránek a zhruba, nebo vždycky je to dělané jakoby po dvou stránkách, kdy každá dvoustránka je věnovaná právě postavě, týmu, nebo nějakému předmětu, nebo nějakému společnému tématu, já nevím, Marvelovští roboti, nebo alternativní dimenze. Jo, tady třeba je dvoustránka věnovaná Daredevilovi. A je tam nějaký kratičkej úvod a potom boxíky a v každém tom boxíku je nějaký náhodný fakt. Někdy jsou ty fakty úplně jako v pohodě, když tam máme třeba Green Goblina, tak mě to říká, že ze začátku nelítal na kluzáku, ale měl svoje, já nevím, robotické koště, což je něco, co bych si jako od téhle knížky čekal, ale potom tam jsou třeba fakty, které jsou vytržený z kontextu a sami o sobě nefungují. Já nevím, je tam třeba Nick Fury a tam je napsaný, že zabil Watchera u Watu. Což vlastně není fakt o té postavě, to je vyspoilovaný Original Sin. A pokud vy jste to nečetli, jenom si přečtete tady tenhle kousek, tak z toho podle mě budete akorát zmatený. Jo, takových věcí tam je bohužel trošku jako víc. Nebo ke každé té postavě třeba tak jako jedna, dvě věci, které já bych tam osobně vůbec nedával. Spíš bych se zaměřoval na tu obecnější rovinu. Jo, na to, jaký má ta postava schopnosti, na to, já nevím, s kým se kamarádí, na takový ty špeky. Musím ale říct, že když jsem si tou knížku jako prolistoval, tak mě to docela jako bavilo číst. A jako většina těch faktů pro mě je známá, nejsou to žádné novinky, ale líbí se mi, jak je to udělané. Jsou tady samozřejmě takový ty hlavní postavy, které znáte z filmů, Avengers, Black Panther, Captain Marvel, ale pak to přichází do takových těch jako méně známějších, jo, poznáte Power Pack, Alpha Flight, poznáte Runaways, poznáte Marvelovský a já nevím, Monstra. A pokud k tomu přijde člověk, který komiksy nečte, a to si myslím, že je hlavní cílovka téhleté knížky, jo, že ho ty komiksy zajímají, ale nechce je číst, tak si fakt jako rozšíří obzory. Jo, a to mi přijde úplně v pohodě a je to docela jako fajn forma. Má to ovšem nějaký ale, jedno to ale jsou ty faktíky, to už jsem říkal, druhý ale, tohle končí někdy rokem 2015, někdy po jako nových Secret Wars, a je to doba, že jo, kdy Marvel ve velkým bojkotoval Fantastic Four a X-meny, takže každý ten tým tady má asi tak jako dvě stránky, nebo dvě ty dvoustránky, a pak se o nich jako vůbec nemluví. Jo, takže i když by tady jako měla být dvoustránka, já nevím, na Cyclopse a na různý X-týmy a na Xaviera, tak o těchto týmech tady jako skoro nic nenajdete a je to spíš centrovaný na věci kolem Avengers, na Nicka Furyho a na takový ty věci, které byly tehdy ve velkém kurzu. Bohužel ale je tady jeden velký kámen úrazu téhleté knížky a to je česká lokalizace, za kterou nevím, jestli vinit překladatele Jakuba Gonera nebo odpovědného redaktora Romana Bureše, ale jde vidět, že lidi, co na tom dělali, neznají marvelovské komiksy a v tom světě jsou prostě nováčci a kolikrát vůbec neví, o čem se tam vlastně píše. Jde to třeba, znají asi film, jde to krásně vidět třeba na medailonku Doktora Strange, kde se píše o tom jeho mistrovi v ženském rodě, že ve filmu to je žena, ale v komiksech je to, že chlap, to oni neví, protože komiksy asi nečetli. Vůbec neví, že tady už jako přes 10 let vychází marvelovský komiksy a že ty pojmy mají nějaký ustalený překlady, že třeba kosmická kostka, oni z ní dělají kosmickou krychli, ale to by bylo to nejmenší. Ale jako díky tomu jejich překladu, nepřekladu, tady vznikají fakt jako strašlivý patvary. Dám vám příklad, jenom si to najdu na mobilu. Tady. Někteří Inhumans si nechtějí vzít dalšího Inhumana. Meduzina sestra Crystal chodí z Human Torch, závorka Johnny Storm a pak se vdá za Quicksilvera. OK, tady jednak vidíte, proč je blbost nechávat jako Inhuman v originále, protože to zní hrozivě, ale jako schodí z Human Torch a je to prostě divný. Je tady fakt strašně moc termínů, který zůstávají v originále, z nějakého důvodu třeba Terrigenská mlha je tady jako Terrigen Mist, Atlantida je tady jako Atlantis a vůbec nechápu, proč to nepřekládají. Působí to všechno nejednotně, myslím, že v tom nemají ani žádný pravidla, je tady Fantastická čtyřka a je tady Strašlivá čtyřka, ale je tady z nějakého důvodu Sinister Six,
Vůbec nevím proč. No a jednak to, že tohle zní debilně a že jako spousta anglicismů v té větě jako sečte fakt strašně blbě. A samozřejmě tady ta neznalost vede k tomu, že některý ty jako fakta jsou přeložený blbě a je v nich jako vyloženě chyba. Díky tomu, že jako asi nevěděli, o čem se tam přesně píše. Což je škoda, protože mně se tahle knížka fakt jako docela líbí. Pro jako ostřílený marveláky asi moc nebude, ale říkám, pokud jste nováčci a pokud znáte ty superhrdiny z filmů, tak go for it. Dal bych tomu palec nahoru, ale za tu jako českou lokalizaci musím krčit ramenama, jo. A fakt nechápu, proč jako to nedali dělat nějakým, nebo nedali to zkontrolovat nějakému člověku, který ty superhrdiny zná. Myslím si, že jich je tady docela dost. No. Pak to takhle dopadá. Doufám, že pokud bude nějaká další encyklopedie, pokud bude DCčko, tak už na tom bude dělat jako člověk, který bude vědět vlastně, nebo bude znát ten komiksový vesmír, no. Že je to fakt jako hrozná škoda, že tohleto vychází takhle jako, no nechci říct zpraseně, ale jako s hromadou chyb, no. Tak, to byly dnešní superhrdinské novinky. Doufám, že jste si vybrali. Když ten srpen byl takový jako relativně slabší komiks, nebo bylo tady pár kousků, kterým jsem dal palec nahoru, ale není to nic typu Old Man Logan, nic z toho není asi úplně jako absolutní pecka, která by vás vystřelila ze židla a řekli si, jožiš, to jo, tohle je úžasný komiksový čtení. Vybrat komiks měsíce je teďka fakt těžký. Ale Kapitán Amerika je dobrý politický thriller, ale nevyberu ho proto, že jako ta druhá část zasahuje do té občanské války a tam se český čtenář nebude úplně jako chytat. Máme tady Doktora Strange a Aquamana, který jsou oba v pohodě a který jsou za mě oba tak jako na stejné úrovni, kdy Doktor Strange jako líp zakončuje a uzavírá všechny osudy těch postav, ale díky tomu, že to je poslední díl. Aquaman to spíš tak jako táhne, protože ta série pořád pokračuje, protože Abnett s ním plánuje další věci. Takže hold, jako tyhle ty dva komiksy mi oba přijdou v pohodě, oba vám je doporučuji. Neřekl bych, že jeden je nějak jako výrazně lepší než ten druhý. Dejte vědět, co se nejvíc líbilo vám, dejte vědět, z kterého komiksu vy jste byli nejvíc zklamaní anebo nejvíc nadšení. Dejte vědět, jak se vám líbila ta marvelácká knížka, pokud jste ji četli. Já se budu těšit zase příště, komiksu zdar.